Ahoj, zdravím všechny své příznivce. Toto bych ráda vytvořila jako poděkování za to, že se díváte na ty moje neumělé výtvory. A hlavně za to, že je i odebíráte. To je něco úžasného. Představte si, že už se vás sešel rovnej 1000. No, kde bych si to pomyslela, když jsem s tímhle všem začínala? Já jsem z toho úplně vedle. Ale vážně, moc si toho vážím a těší mě to. Mám z toho úžasnou radost. Děkuji vám za vaši trpělivost se mnou a schovívavost. No a tak dále. Děláte mi potěšení a děláte mi velkou radost. Tak ještě jednou. Veliké poděkování vám všem. Veliké poděkování. Jste moje potěšení, moje radost. Jako tahle rajčátka. Ty se tak snaží pěkně. Úžasného něco. Takže velký dík. Ahoj.